Ahoj všichni, mám pro vás veselou zprávu. Určitě už jste to slyšeli, že jak se nám tak krásně počasí touto dobou, dneska na svatého Jiří, když vylézají hadi a štíři, tak už konečně se můžeme pohybovat volně. Dá-li Pán Bůh, tak se budeme moci opravdově vidět a stýkat se třeba i při náboženství. Takže já se na to strašně moc těším, že vás zase všechny uvidím, že si budeme povídat o těch krásných věcech, které nám dává víra. A nejenom povídat, ale budeme moci se společně radovat jiným způsobem. Náboženství vždycky vrcholí společným výletem. Letos přesně nevím, jak to s výletem bude, ale budu rád, když se společně nějak domluvíme a třeba si uděláme nějaké krásné výletní odpoledne, někdy v červnu. Takže já se na to všechno moc těším. A vždycky, když je něco dobrého, tak je dobré děkovat. Rodičům také děkujete, aspoň doufám. Kamarádům, když něco dobrého pro vás udělají, taky děkujete. A Pán Bůh má pro nás každý den nové překvapení. Tak je krásné děkovat i Bohu. Tak dobrý Bože, děkuji ti i za ten čas klidu, který jsme prožili. A ještě chvíli prožíváme. A jistě nám to také něco dalo. A zároveň tě prosíme, abychom dokázali s tebou vždycky tvořit dobrou partu. Neboť s tebou je vždycky dobře. A také, Pane Maria, i tebe prosíme o přímluvu, protože zvláště v květnu tě budeme oslovovat při májových pobožnostech. A také tvá přímluva je velmi mocná. Tvůj syn, Pán Ježíš, ti nikdy nic neodmítne. Tak děkujeme, Pane Marie, i za tvou přímluvu. Otče náš, jenž jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé. Přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme naši viníku. A neuved nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Amen. Zdravás Maria, milostí plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš. Svatá Marie, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen.